Ale nového. Máte chuť na zažití zisku? Nebo risku? Risku? Kolik měsíčně platíte za elektřinu? Možná tě budu zajímat se šroubováky? Zdravím, pane anebo paní. Mám pro vás nabídku, která vás ohromí. Co by dupa? Nožničky. Bezbariérové hodiny. Taj Mahal. Celý smysl golfu. Slyším tě velmi dobře. Ano. Jestli změníš názor, tak víš, kde mě najdeš. Dobré odpoledne. Jde vám život? Nebo ne od sobot? Jestli chcete, máme vidličky podobné lžička. Co na to říkáte? Ne, nechci. Já z tebe strach nemám. Co? Co? Takže to je ne? Říkám ti, že nemám zájem. Jsi si tím jistá? Jo. A konec. Tímhle tempem mě nikdy nepovýší. Co dělám špatně, co? Co? Ta věc nemůže být tak špatná. Jsem zaseklý v téhle pasti a dělám to samé co den a nic z toho nemám. Jak dlouho už to děláš? Už ani nevím. A máš radost? To si píš, že jo? Vypadá to, že potřebuješ pauzu. To sotva kotva. To by byl strašný den, kdybych toho nechal. Přestat přemýšlet, přestat se divit. Já nekecám. Vidím tě tu každý týden, jak se snažíš prodat ty tvé blbosti. Nikdy to nebyly věci, které ti to lidé chtěli nebo potřebovali. Chvíli toho nechaj. Děkuji za zpětnou vazbu. Ten hnusný malý obržený blbec. Lidi milují mé zboží. Prostě se musím snažit víc a víc, dokud neexplodují na miliony kousků. Vy uvidíte. Vy všichni. Zábava. Je zábava.